Tak si tady jsou spolu, aby jsme tady byli. Takže dobrý večer. Já vás vítám na Fakultě informační technologií Českého vysokého učení technického v Praze. Tato přednáška je v rámci cyklu informatické večery, takže bych chtěla využít tohoto místa a pozvat vás i na další přednášky, protože tyto přednášky pořádáme každé pondělí semestru. Takže se určitě podívejte na naše webové stránky. No a dnes pořádáme přednášku ve spolupráci s Dream Big a k tomu vám už řekne něco tady dál kolega a já vám přeju hezký večer. My jsme se tady před Tomášem dali takovou drobnou štafetu, tak já budu krátký. Chci jenom představit Dream Big. My jsme rekruteři, propojeme vývojáře se zajímavýma pracovními nabídkama a kromě toho pro nás je hodně zajímavý sledovat a nějakým způsobem zprostředkovávat kontakt s lidma, který si plní svý sny, jestli to tak můžu nazvat, uvidíme později. A proto bych tady moc rád přivítal Tomáše Mikulova. Přemýšlím, jak hodně ho představovat. Kdo zná Tomáše Mikulova? OK, perfektní. Tak, možná jenom krátce, přeci jenom. Tomáš Mikulov v roce 2018 získal cenu Neuron za přínos vědě v oblasti computer science, přesněji za převrat v oboru zpracování přirozeného jazyka počítačem. Myslím si, že ti z vás, kdo používají Google Translator, tak mohli zaznamenat vlastně Tomášovu práci. Aktuálně, po tom, co měl stáž Microsoftu, pracoval v Google Brain, tak Mark Zuckerberg ho oslovil přes e-mail a řekl mu, že by rád s ním pracoval něco v tomhle smyslu. A myslím, že Tomáš to pak případně upřesní. Tomáš na to reagoval, tuhle větu jsem si zapsal. Marku, aktuálně nemám čas. A pak se následně potkali a aktuálně teda pracuje ve Facebooku AI Research, kde vlastně zkoumá umělou inteligenci. Velmi zajímavý na Tomášovi je, že vlastně, co jsem takový procházel určité články, takže je hodně jakoby skeptický a bere s nadhledem slovo umělá inteligence. To se mi na něm rozhodně líbí a je to jeden z těch vědců, průkopníků v rámci umělé inteligence, který myslím si, že to bere velmi střízlivě. Dokonce i jednou v článku prohlásil, že AI winter is coming. Tak, teď bych prosím přivítal Tomáše Mikulova. Tak díky za představení a o té AI winter to teda nevím, jestli jsem to někde řekl, nebo jestli si to někdy někdo domyslel, protože nakonec ono je to těžké se takhle vyjadřovat a s tím, že nakonec, když třeba děláte rozhovor s novináři, tak oni tak jako trošku si upraví ten rozhovor, aby byl čtivější a někdy si tak jako i domyslí a to, co původně ani neříkáte, takže je to takové trochu komplikované. Neřekl bych, že přímo jako, že AI winter is coming, a spíš bych řekl, že je tady určitě nějaká bublina, co se týče umělé inteligence, a snad tedy do budoucna se to tak nějak zlepší, že i veřejnost nebude tak obávat budoucnosti s tím, že se tady často straší s nějakými různými nesmysly. A vlastně o tom budu mluvit i během té přednášky, že není všecko úplně jako růžové, ale zase není všecko úplně hrozné. Tak ta přednáška teda začne úplně jako kdyby od začátku, jak jsem se tady k tomuto oboru dostal, protože když si řeknete jako umělá inteligence, jako když se člověk rozhodne, aby na umělé inteligenci dělal a vůbec proč. A pak to tak jako projdu, co jsem vlastně vyzkoušel během života a všechno možné, až jak jsem se dostal pak nakonec tady do toho Google, Facebooku a co se mi tam podařilo udělat. Úplně na začátku bych řekl, že mě vždycky zajímalo, jako co by mohlo být takový jako zajímavý problém, kterému by stálo za to jako se věnovat dlouhodobě. A já jsem tady nad tím přemýšlel už vlastně v době, kdy jsem začal chodit do školy, přišlo mi, že je spousta zajímavých a nevyřešených problémů. A je velmi zajímavé dělat na něčem, co ještě
nikdo před vámi nevyřešil. Vlastně ty generace před námi tak mohly třeba letět na měsíc nebo objevit Ameriku. A co by mohl být jako ten jako zajímavý cíl pro nás a přímo jako ten největší? Tak nad tímto jsem přemýšlel a rozhodně těch možných cílů je více. Já si myslím, že to, co mě fascinovalo vlastně už od dětství, bylo vůbec jako odkud tady jsme se vzali, jo? Co je podstata vesmíru a kam to všechno směřuje, a jak vznikl život a co je cílem života, nebo cílem, nebo kam se život vyvíjí a co tady bude v nějaké vzdálené budoucnosti. A na tyto otázky si myslím, že zkoušelo odpovědět mnoho velmi chytrých lidí a nakonec, i když to naše pochopení vesmíru je mnohem lepší než třeba před 100 lety, tak stále tyto otázky jsou naprosto otevřené. A když se podíváte třeba v noci na oblohu, tak můžete vidět různé hvězdy nebo různé tečky, které ve skutečnosti jsou galaxie, jako tady zrovna je, tuším, Andromeda na obrázku. Když se nad tím zamyslíte, tak vlastně toho, co my nevíme, je strašná spousta vůbec úplně takové zásadní věci, jako proč tady jsme a kam směřujeme. Tak pokud bychom chtěli vyřešit tady tyto otázky, tak já si měl z toho tak trochu obavy, že ty problémy jsou tak velké, že by mi na to nestačil celý lidský život a potřebujeme prostě udělat něco, abychom tyto otázky dokázali řešit nějakým způsobem, vytvořit nějaký přístup, jak si zlepšit naši schopnost řešit problémy, abych to tak řekl. Samozřejmě těch velkých problémů je celá řada. Nakonec si můžete říct, že vyléčit třeba všechny nemoci by bylo úplně skvělé pro lidstvo, nebo třeba snížit chudobu, zastavit války tím, že nějakým způsobem přispějeme k rozvoji společnosti. To jsou všechno skvělé cíle, ale který z nich by byl tedy jako ten největší? Tak samozřejmě já tady po vás nechci, abyste se mnou souhlasili, já vám jenom popisuju to, k čemu jsem došel tehdy já, co mně přišlo osobně jako zajímavé. A mně právě přišlo zajímavé, když jsem později viděl počítače, že vlastně jsem měl takový dojem, že bychom mohli vyřešit všechny tady tyto velké problémy nějakým jako kdyby meta algoritmem, že tady existuje nějaký jako kdyby velký problém, který když vyřešíme, tak tím pádem budeme schopni řešit všechny problémy. A tady tento dojem jsem získal v době, kdy jsem viděl první počítače. Tady je zrovna na obrázku jeden z těch úplně prvních, co jsem měl, to byl Amstrad Schneider CPC 464 z roku 1991, kdy jsem tady na tomto počítači začal programovat, tak tenkrát mi to přišlo úplně skvělé a úžasné, když tedy měl jenom dvě barvy, černou a zelenou, asi dnešní generace si to těžko představí, ale ty podmínky byly takové trochu předpotopní, ale tehdy na mě právě udělalo strašně velký dojem ta schopnost toho počítače simulovat vlastně libovolný proces. Vy můžete nějakým způsobem, kterým jsem ze začátku nerozuměl, když jsem viděl jenom třeba počítačové hry, ale nějakým způsobem můžete počítači říct, co má dělat, a on pak tuto činnost vykonává třeba do nekonečna, když mu dáte dost prostředku, to znamená, bude zapnutý elektrickou energii a tak dále, že? Tak toto mi právě přišlo jako něco úplně naprosto skvělého, úplně jiného než cokoliv jiného, co jsem viděl kolem sebe v reálném světě. Vlastně všechny stroje byly strašně mechanické a pak tady byl počítač, který byl jiný, který vlastně dokázal něco dělat jako kdyby nekonečně dlouho a na základě instrukcí, které jsme mu zadali. Tak to mi přišlo právě úžasné a přemýšlel jsem, jestli by existoval nějaký způsob, jak zadat počítači instrukce právě proto, aby nám pomohl splnit všechny ty velké cíle, o kterých jsem mluvil dříve, nějakou formu inteligence, která by právě byla schopna řešit problémy ve spolupráci s námi, kde my bychom s tím počítačem třeba nějakým způsobem komunikovali a učili ho pochopit svět, tak jako učíme třeba děti ve škole, aby uměli třeba číst, psát, počítat a tak dále. Tak měl jsem tehdy dojem, že toto by mělo být proveditelné a věřím tomu dodnes. Samozřejmě stále takové počítače nemáme, které by byly inteligentní, ale to byl prostě ten můj cíl a stále se nad tím přemýšlím a stále na tom dělám. Věřím tomu, že jednou tu umělou inteligenci vymyslíme, ale rozhodně bych nerad typoval, jak dlouho to ještě bude trvat, protože opravdu za těch posledních 30 let těžko říct, jak moc jsme se posunuli dopředu.
Pak tedy, jak říkám, jak jsem začal přemýšlet na tou inteligenci, na tou počítačovou inteligenci, tak ten můj dojem byl, že opravdu, kdybychom byli schopni sestavit nějaký algoritmus, který je schopný nějak jako růst a učit se nějakým způsobem, tak ten algoritmus samotný na začátku by mohl být velmi malý. Takže už tehdy jsem byl přesvědčený, že pokud dokážeme udělat něco relativně jednoduchého, tak co se zároveň dokáže jako kdyby rozšiřovat, tak to by mohlo být právě základ té umělé inteligence a svým způsobem tomu věřím dodnes. Vlastně později budu mluvit o neuronových sítích, na kterých jsem dělal a vlastně neuronovou síť taky můžete reprezentovat často jenom pomocí pár krátkých rovnic, což mi právě přišlo velmi zajímavé a to je zase tak trochu v kontrastu oproti jiným přístupům k umělé inteligence, které nejsou jednoduché a kde opravdu se jedná třeba o soubor tisíců a tisíců pravidel, které musí nastavit lidé, specialisté. Tak právě ta moje filozofie byla, že umělá inteligence by mohla být řešitelná nějakým jednoduchým programem, který teda je jednoduchý po tom, co už znáte, ale samozřejmě z dnešního pohledu vůbec nevíme, jak tento jednoduchý program objevit a který právě by se dokázal rozšířit do té složitosti, která je nezbytná pro to, aby byl tak inteligentní nebo více inteligentní, než jsou lidé. Nicméně tehdy jsem byl přesvědčený, že se jedná o takový jako složitý problém, tak než abych se ho pokusil vyřešit přímo, tak jsem spíš měl v plánu, že asi toto bude trvat mnoho let a také na tom bude muset dělat řada vědců, tak asi by nebylo špatné třeba nejdřív si vydělat nějaké peníze a ty pak investovat právě tady do výzkumu umělé inteligence. Tak to jsem tedy plánoval tehdy a zároveň počítače byly skvělé v tom, že mě bavilo hrát i programovat počítačové hry a viděl jsem tady tu možnost tehdy, že člověk si vlastně mohl vydělat peníze tím, že vytvořil nějakou zábavnou počítačovou hru a bylo úplně jedno, jestli máte třeba 10-12 let, když uděláte dobrou počítačovou hru, tak máte šanci s ní nějakým způsobem uspět. Tak to mi tehdy přišlo jako takové ty dětské plány, jako jak bych mohl postupovat dopředu a s tím, že až bych si vydělal dost peněz, tak bych je mohl investovat právě tady do výzkumu umělé inteligence. Tak se to tedy nestalo, nicméně nějaké ty počítačové hry jsem dokázal naprogramovat. Tady je obrázek ze hry Warcraft 1, tu jsem tedy já nevymyslel, ale půjčil jsem si z ní grafiku, respektive okopíroval jsem ji a vytvořil jsem hru, která vypadala vlastně identicky, což jsem tehdy považoval za velmi velký úspěch, protože to mi mohlo být takových 14-15 let, když jsem to naprogramoval. A zároveň jsem vlastně musel vymyslet algoritmy, jako třeba procházení prostorem, hledání nejkratší cesty a další, sám vlastně z ničeho a to si myslím, že to je vlastně základ výzkumu a pak jsem podobný pocit měl právě když jsem dělal výzkum, stejně jako když jsem kdysi programoval tyto počítačové hry, kdy vlastně víte, čeho chcete dosáhnout, nevíte přesně jak a zkoušíte různé možnosti a přemýšlíte nad problémy a snažíte se je vyřešit. A to tedy bylo ještě v době, kdy jsem neměl internet. Internet tady existoval, ale řekl bych, že ne tak úplně v Česku tady v těchto letech a tím pádem opravdu jsem tady musel vymýšlet spoustu různých algoritmů sám. Nakonec jsem dokázal naprogramovat hru, která vypadala zhruba takto, tedy s menším počtem figurek, protože přece jenom překopírovat je ručně, jak jsem to tehdy dělal, to trvalo docela dlouho. Ale byla to určitě velmi zajímavá zkušenost a vymyslel jsem přitom spoustu algoritmů. Dále už na střední škole jsem programoval další real-timeové strategie, tedy s originální grafikou, takže nejenom nějaké klony her. Nakonec jsem skončil s vlastním 3D enginem, což tedy je nějaký program, ve kterém si můžete nadefinovat různé kdyby hry. A dokonce jsem se zúčastnil soutěže, která se jmenovala Středoškolská odborná činnost, kde jsme právě mohli prezentovat svoje práce. A v prvním roce, kdy jsem se účastnil ještě s dvěma spolužáky, tak jsme skončili v krajském kole, protože komise prostě rozhodla, tady mám přímo napsané, co nám tady řekli, že tu počítačovou hru jsme tedy nevytvořili my, ale že jsme ji evidentně někde okopírovali z internetu a tím pádem nás diskvalifikovali.
A k tomuto závěru je prostě vedlo, že ten projekt byl relativně složitý a šlo tisíce a tisíce řádků kódu, které tam byly, takže nevím, no, ale než aby se nás ptali na nějaké detaily, tak nás prostě radši rovnou diskvalifikovali, protože to bylo pro ně prostě jasný příklad podvádění. Z čehož samozřejmě jsem nadšený vůbec nebyl, takže příští rok jsem se zúčastnil na schvál znova se stejnou hrou a ještě jsem k tomu připsal takovou malou knihu, kde jsem teda vysvětloval přímo ty algoritmy, které jsem vymyslel na to procházení té cesty, na to, jak vykreslovat grafiku nějakým relativně rychlým způsobem. Vlastně tady jsem měl k dispozici jenom Turbo Pascal, a když chcete dělat počítačové hry v Turbo Pascal, tak to není vůbec jednoduché, protože to bylo v celku velmi pomalé, takže spousta knihoven tam musela být napsána od začátku vlastně v assembleru, aby to vůbec běhalo jaksi rychle. Takže bylo to takové docela komplikované, ale bylo to zábavné období a právě docela mě bavilo objevovat ty algoritmy a přemýšlet nad tím, jak můžete něco zrychlit a zpřesnit, a jak si poradit třeba s problémem, kdy máte omezenou paměť. A to byl třeba můj problém, když jsem právě dělal tu kopii toho Warcrafta, tak jsem ani netušil, jak se alokuje dynamicky paměť, takže jsem si musel vystačit s 64 kilobajty paměti, což zní skoro nesplnitelný, a nakonec jsem přišel na různé finty, jak s tou pamětí různě manipulovat, takže jsem nemusel dynamicky alokovat paměť a zároveň jsem mohl použít jenom takové malé množství paměti, což bylo docela komplikované. Ale bylo to rozhodně zajímavá zkušenost a myslím si, že mi to právě hodně pomohlo potom později v tom výzkumu, že jsem vlastně byl zvyklý něco vymýšlet od začátku a nejenom se spolíhat na to, že mi někdo přímo řekne, co bych měl dělat. Později, když jsem začal studovat na Brněnské univerzitě VUT Brno, Fakulta informatiky, tak jsem vlastně zjistil, že to, co jsem chtěl být, tedy ten můj cíl byl být programátorem počítačových her, tak asi nebude úplně to pravé. Jednak tedy jsem zjistil, že programátor jako profese, to je člověk, který vlastně nevymýšlí algoritmy, ale to je člověk, který už ty algoritmy zná, případně ví, kde je najít a spíše je aplikuje. Za programátorem přijde někdo jiný, kdo mu řekne přímo, co by měl udělat, a to programátor vlastně vykoná. To mi přišlo takové jako už méně zajímavé. Vlastně já jsem si dříve spíš jako tak trochu pletl tady ty profese toho jako by výzkumníka a programátora a přímo jako jenom postupovat podle pravidel, které mi někdo zadal, a programovat něco, co už je předem dané, tak to mi právě nepřišlo moc jako vzrušující, objevné. A takže nakonec jsem se tady tohoto cíle tak trochu zdal, navíc mi přišlo, že ta konkurence v počítačových hrách právě byla najednou mnohem vyšší už od toho roku 2000 a i tady jako v České republice, tak byla docela řada týmů, které dělali velmi dobré hry. A než abych s nimi soutěžil, když mým cílem právě bylo bez tak udělat umělou inteligenci, tak jsem se dal na zkratku a začal jsem se věnovat umělé inteligenci přímo, protože právě už na VUT Brno jsem měl konečně přístup na internet a mohl jsem zjistit spoustu informací tady z tohoto oboru a nemusel jsem všechno objevovat od nuly. Tak to bylo kolem toho roku 2002-2003, kdy jsem vlastně začal číst na internetu, co se víceméně objevilo tady v tomto oboru do té doby. A našel jsem jako celou řadu zajímavých algoritmů, tady jenom ve zkratce popíšu některé z nich zhruba, jak asi, co jsem si o nich tehdy myslel, takže ani ne tak úplně, jak fungují, ale jaký na mě udělali tehdy dojem. Tak umělé neuronové sítě, které jsou tedy dneska velmi populární, tak tehdy populární moc nebyly. Vlastně v literatuře se tvrdilo, že i když jsou tedy jako zajímavé, tak moc dobře nefungují pro praktické problémy. A hlavní výhoda tehdy se zmiňovala právě to, že jsou vlastně inspirované lidským mozkem a že pokud dokážete simulovat dostatečně velkou neuronovou síť, tu umělou, tak byste měli získat umělou inteligenci, protože prostě se zde porovnávaly ty výpočetní výkony. Což samozřejmě se ukázalo později jako vcelku nesmysl. A je to spíš takové tvrzení, které má přilákat pozornost právě tady k tomuto oboru, ale vy můžete vytvořit v dnešní době umělou neuronovou síť, která klidně může mít těch 100 miliard neuronů, když budete chtít, ale pak kde ji použijete na nějaký problém, když
použijete na ty klasické problémy, co řešíme dnes, tak vlastně ani nedostanete nějak výrazně lepší výsledky, než když byste použili třeba jenom 100 milionů těch neuronů. A vlastně jenom samotný počet neuronů vám tady nevytváří jako kdyby žádnou extrémní výhodu. Nicméně tehdy mi to přišlo jako velmi zajímavý směr a až později jsem vlastně začal být skeptický vůči těmto tvrzením, protože to vám trvá docela pár let, než odhalíte, co vlastně je jako kdyby to jádro věci a co už jenom taková ta PR omáčka kolem. Další jako zajímavý směr, který v dnešní době stále ještě je docela dost populární, právě je to spojení umělé inteligence a neurovědy, kde tedy neurovědci tvrdí, že ty umělé neuronové sítě samozřejmě jsou komicky nepřesné a je to tak velké zjednodušení činnosti mozku, že už tam ani žádné jako spojitosti nelze hledat, tak právě vědci tady z oblasti neuroscience, tak ti zkouší mnozí z nich simulovat třeba na části mozku, vytvářet počítačové modely přímo celých mozků a mělo by to být jako kdyby důkaz možnosti existence umělé inteligence. Pokud tedy bychom byli schopni simulovat nějaký fyzikální model, který bude reprezentovat činnost lidského mozku, tak vlastně toto by mělo být ekvivalentní tomu opravdovému mozku, pokud nevěříme na nějaké nadpřirozené jevy nebo něco podobného. Protože vlastně ten fyzikální model by měl kopírovat do velkých detailů přímo to, co ten náš mozek dělá. Což je takový jako zajímavý argument, nicméně i v dnešní době ještě stále nemáme technologie, které by dokázaly přesně měřit různé procesy právě v živých organismech, v živých buňkách, abychom mohli tu funkci mozku skopírovat naprosto přesně. A do dnešní doby vlastně musím říct, že stále vědci nerozumí přesně tomu, jak mozek funguje. Je to vcelku komplikovaná věc, takže i když mi to přijde jako zajímavý směr, tak docela rychle jsem se vzdal tady těchto nápadů. Potom, co jsem si přečetl pár článků tady z té oblasti, tak jsem právě nabyl dojmu, že toto bude trvat velmi, velmi dlouho, než budeme schopni simulovat jednotlivé neurony naprosto přesně. A to si myslím, že je pravda dodnes. Dále samozřejmě zde byla celá řada jiných algoritmů, které měli velmi zajímavé chování, třeba takový reinforcement learning, ani teď nevím přesně, jak by se to přeložilo do češtiny, ale asi mnozí z vás tady tento obor znají, tak tehdy právě jsem měl dojem, že by to mohla být taková zkratka k umělé inteligenci, že budeme mít nějaký systém, který na základě nějakých pozitivních a negativních odměn, tak se bude měnit a vlastně se bude snažit měnit takovým způsobem, aby dostal víc těch pozitivních a méně těch negativních odměn. A že na základě tady tohoto bychom mohli být schopni právě vytvořit umělou inteligenci, protože nakonec zase jedná se o nějaký jednoduchý, krátký algoritmus, což byla ta moje dlouhodobá vize, že vlastně umělá inteligence by neměla být něco složitého jako sama o sobě, ale spíš tu složitost získat pak při tom svém rozvoji. A tady už v těch 90. letech byste mohli najít spoustu zajímavých příkladů tady z této oblasti, kdy bylo ukázáno, že spousta zajímavých problémů je právě řešitelná tady těmito algoritmy. Vlastně v dnešní době je to takové jako trochu déjà vu, kdy se ta situace opakuje, že vlastně vidíme podobná dema jako v 90. letech jenom pro trochu jiné hry, takže tehdy se hrály šachy, dneska se hraje Go a podobně tady s těmito algoritmy a vždycky je nám to prezentováno jako obrovský krok dopředu v oblasti umělé inteligence, ale přitom se jedná víceméně o to stejné. Takže tento obor mi přišel tehdy jako zajímavý, ale zároveň z nějakého důvodu nekompletní. Přišlo mi, že lidé se zde příliš zaměřují právě na ty odměny a už ne na to, aby třeba ta složitost těch modelů mohla narůstat přes nějakou
hranici, aby tam opravdu mohlo docházet k rozvoji toho, jak ta umělá inteligence vypadá, co je schopná jako kdyby se naučit, co je schopná si zapamatovat. Opravdu tady byl příliš velký důraz právě na ty odměny a můžete dnes najít celku matematicky komplikované algoritmy, které mají základní předpoklady špatné, pokud tedy je chcete použít pro vytvoření umělé inteligence, ale to je pravda vlastně dodnes u spousty technik, když se vlastně podíváte na ty základní předpoklady, které si lidé stanoví na začátku, tak zjistíte, že vlastně prakticky vždy, když se jedná o nějakou techniku, kde je dokázané, že je optimální pro něco a něco, tak ty předpoklady na začátku jsou vlastně až komické, protože vůbec nereflektují ten vesmír, ve kterém žijeme. Třeba vám můžu uvést takový jednoduchý příklad, co se týče třeba komprese dat. Pokud se podíváte na kompresi dat z toho hlediska, že chcete vytvořit algoritmus, který bude umět popsat nějaký řetězec symbolů pomocí kratšího popisu, a aby fungoval v obecném případě, kde vaším předpokladem je, že ty data vlastně jsou jakákoliv, to znamená, že ty data, která chcete komprimovat, nebudete předpokládat o nich nic jiného, než že prostě jsou vygenerována nějakým neznámým procesem, tak v celku rychle můžete dojít k závěrům, že komprese dat je nemožná, protože, a to je vlastně pravda, když si vezmete všechny řetězce třeba o 8 znacích složené ze dvou písmen, tak tyto řetězce nemůžete zapsat všechny a zároveň nějakým kratším způsobem. Nakonec ten předpoklad je chybný a správný předpoklad je, že v datech se vyskytují regularity, pravidelnosti a právě ty kompresní algoritmy využívají tady tyto regularity pro to, aby dokázali popsat data nějakým kratším způsobem. Nakonec ale úplně stejnou chybu udělali různí vědci v jiných oborech. Můžete se podívat třeba na support vector machines, které byly velmi populární nějakých 15 let zpátky, a zase když si začnete číst tisícistránkovou knihu od Vladimíra Vápníka, tak vlastně zjistíte hned, že na začátku si dává předpoklady o tom, že data jsou nezávislá na sobě a to je to IAD předpoklad, tak to samozřejmě v praxi vůbec neplatí, takže pak můžete sice dokázat skvělou teorii, nicméně SVM dneska nikdo nepoužívá, naopak všude jsou ty neuronové sítě, protože ten předpoklad prostě byl na začátku chybný, ale toto se neustále opakuje. Nakonec umělá inteligence je další věc, kde bylo ukázáno, že je nemožné sestavit umělou inteligenci na základě takzvaných no free lunch teorému. A ten se vlastně dá ukázat, že to je úplně stejná logika, jako když jsem popisoval tu kompresi. Vy vlastně, když budete předpokládat všechny možné vesmíry a všechny možné prostředí, tak nemůžete sestavit učící algoritmus, který zde bude dosahovat nějakých úspěchů, protože pro každý učící algoritmus můžete najít takové prostředí, ve kterých on fungovat nebude. Nicméně to zase vychází z těch předpokladů, které jsou na začátku chybné. Takže to, co se děje neustále, tak to jenom tak asi říkám, abyste brali trochu s rezervou, když vám někdo začne tvrdit, že nějaký algoritmus je perfektní a je dokázáno, že už lepší být nemůžete. Často můžete být lepší. Tak asi tak. Další velmi zajímavý směr, tehdy mi přišla umělá evoluce, kde vlastně je to takový jako nejobecnější přístup k té umělé inteligenci. Kdybyste chtěli přímo popsat matematicky, jak se rozvíjí třeba život, jak vůbec vzniká život v nějakých fyzikálních systémech. To mě právě třeba dodnes zajímá, mi to přijde jako strašně zajímavé téma, kde vlastně tu inteligenci a i ten lidský mozek spíš vidíte jako nějaký důsledek rekurzní aplikace nějakých jednoduchých pravidel. A nakonec takto naše inteligence vznikla, pokud tedy nevěříme na ten inteligentní design, že jsme zde byli vytvořeni nějakými mimozemskými civilizacemi a podobně, ale pokud věříte prostě tomu, čemu věří většina vědců v dnešní době, tedy že lidé jsou výsledkem evoluce a vlastně život tady na této planetě vzniknul na základě nějakých jednoduchých procesů,
tak potom už tady z tohoto hlediska bychom mohli vidět umělou inteligenci jako něco, co by mohlo vzniknout právě v systému, který dokáže procházet nějakou evolucí, že se dokáže nějakým způsobem rozvíjet. Tak to mi přijde zajímavé dodnes, ale samozřejmě zase můžu tady říct takové kritické komentáře. Tehdy jsem trochu ztratil tady o tento obor zájem, když jsem viděl, že mnoho věců právě dělalo na algoritmech tady v této oblasti, které právě měly zase ty špatné předpoklady, že vlastně tam nemohlo docházet k nějaké zajímavé evoluci. A nakonec, když se podíváte na třeba takové genetické programování, ono to vypadá strašně zajímavě na první pohled, ale moc daleko se s tím nedostanete. Takže asi takto. Nakonec jsem se dostal už na závěr svého studia na VUT Brno k takovým praktičtějším nápadům. Vlastně jsem si říkal, že umělá inteligence to může být nakonec cokoliv, ale pokud chceme vytvořit umělou inteligenci takovou, která by byla nějakým způsobem použitelná pro nás, pro lidi, tak by ta umělá inteligence měla mít schopnost s námi komunikovat, aby jsme se s ní mohli dorozumět, abychom vůbec mohli umělé inteligenci zadat, co jsou ty naše cíle, abychom se mohli umělé inteligence zeptat třeba, jak vyléčit chřipku třeba a tak dále. Tak pokud bychom měli právě umělou inteligenci, která bude postavená na základě kolem jazyka a s tou komunikační schopností, tak to by byla právě ta umělá inteligence, která by mi přišla zajímavá, jako ten zajímavý cíl, ten typ inteligence, který bychom opravdu chtěli vytvořit. Začal jsem tady v této oblasti dělat na přímo jazykové modelování, což jsou statistické modely, které se právě snaží popsat jazyk. Vy můžete říct, že máte nějaký systém, který sleduje třeba komunikaci mezi lidmi a snaží se z té komunikace naučit co nejvíc, popsat co nejvíc vzorů. A toto funguje vlastně nesupervizovaně. Vy vlastně nemusíte vidět přímo, co by ta umělá inteligence měla dělat, ona jenom se snaží optimalizovat na základě svých pozorování. Tak to jsou vlastně jazykové modely. Napsal jsem o tom diplomovou práci, což už tehdy mě to docela zajímalo. Nakonec jsem použil neuronové sítě, protože jsem viděl, že by mohli nějakým způsobem klástrovat historie. A výsledky byly docela dobré, se mi podařilo vylepšit místní rozpoznávač řeči pro české přednášky. A vůbec ty moje modely byly obecné, takže byly aplikovatelné na libovolné datasety. A těm neuronovým sítím se tak úplně ještě nerozuměl, takže i když neuronové jazykové modely existovaly, tak já jsem si vytvořil svůj vlastní, který byl právě jednoduchý na implementaci a který spočíval v tom, že se nejdřív natrénovaly reprezentace slov pomocí jednoduché neuronové sítě s pouze jednou skrytou vrstvou a tyto se pak použily pro jinou neuronovou síť, která pak trénovala přímo ten jazykový model. A k tomuto se pak ještě vrátím později, protože nakonec v Google jsem přímo vydal program, co trénuje tady ty reprezentace slov, což nakonec je velmi užitečná komponenta v mnoha systémech dneska. Tehdy jsem to ale spíš viděl jako takový jednoduchý krok, který jsem udělal, abych se vyhnul komplexitě těch více vrstvých neuronových sítí. Po té diplomce jsem začal dělat ve skupině pro rozpoznávání řeči a přímo jsem začal PhD studium a zase jsem měl takové plány, asi příliš optimistické, jsem si myslel, že ta umělá inteligence přece jenom s diplomkou jsem se dostal trochu dopředu, tak když tomu věnuji ještě pár let, tak třeba se mi podaří vymyslet umělou inteligenci právě kolem toho pochopení přirozeného jazyka. Byl jsem na začátku docela optimista, ale ukázalo se, že to není zas tak snadné. I když výsledky jsem měl relativně dobré, tak ono zase, když jsem je srovnal právě s jinými pracemi v oboru, tak jsem nebyl úplně přesvědčený sám, že je to dostatečně dobré. Nicméně jsem postupoval stále vpřed, snažil jsem se tedy aspoň a zkoušel jsem různé varianty neuronových sítí, snažil jsem se vyvinout vlastní algoritmy, které by se učily lépe a rychleji taky, protože ta rychlost, ta výpočetní složitost byla velmi důležitá. Nicméně si myslím, že na začátku toho studia jsem asi udělal tu chybu, že jsem četl hodně takové ty jako kdyby slavné články z minulosti od různých vědců, kteří vyhráli Nobelovy ceny a tak podobně.
A nakonec jsem si moc neodhodlal k tomu, abych publikoval nějaké svoje vlastní výsledky, protože vždycky, když jsem porovnal tu svoji práci právě s prací někoho, kdo už byl slavný v oboru a měl články s tisícemi citacemi, tak mi to přišlo, že ty moje výsledky prostě nejsou dost dobré na to, aby se vůbec publikovaly. Takže to si myslím, že mě trochu zdrželo. Nakonec jsem měl i tady toto hodnocení mé práce od oponenta, protože na VUT jsme museli dělat takovou jako kdyby předobhajobu disertační práce v půlce studia. A tady to tady přeložím do češtiny, co mi napsal brněnský lingvista, že student nerozumí použití syntaxe a semantiky a pragmatiky a morfologie a snaží se natrénovat nějaké jazykové modely pomocí neuronových sítí a přitom úplně ignoruje všechno, co jsme se dozvěděli v lingvistice. Jeho výsledky jsou k ničemu a není tady ani naděje na to, že by se něco zlepšilo, pokud tedy se nezdá svých nápadů a nezačne konečně studovat lingvistiku a snažit se vlastně implementovat tu lingvistickou znalost tady do těch modelů. To vlastně bylo filozoficky přímo naopak, než to, co jsem chtěl dělat. Vlastně ta filozofie tady právě od některých těch vědců tady z oblasti té počítačové lingvistiky byla, že člověk by měl nejprve studovat jazyk jako kdyby ručně, že tam budete testovat i pravidla, jak se třeba skloňují slova, případně jaké máte různé časy minulé a budoucí úsloves a tak dále. A potom, co opravdu pochopíte jazyk a jeho strukturu jako člověk, tak pak budete tady tuto znalost nějakým způsobem se snažit našroubovat na ty statistické matematické modely. A toto právě ale nikdy pořádně nefungovalo, vědci se o toto snažili možná nějakých 20-30 let a přitom ten obor těch statistických jazykových modelů byl ve výzkumu víceméně mrtvý, protože se vlastně publikovalo minimum článků, k žádným převratným objevům tam nedocházelo a zlepšení, které jste tedy mohli pozorovat, byly tak kosmetické, že vlastně nikoho ani nenapadlo tady tyto modely publikovat někde v nějakých reálných systémech. A na druhé straně tady byli vědci, kteří byli spíše jako kdyby na straně toho strojového učení a statistiky a matematiky a ti právě věřili tomu, že ty modely samotné by měly být schopny se naučit všechny tady tyto vzory přímo z dat a tím pádem jako kdyby opak tady toho, čemu věřil tady lingvista tehdy. A dokonce si pamatuju, že pak možná, jestli v roce 2010-11, už přesně teď nevím, kdy to bylo, ale právě někteří lidé z Google vydali článek, který se mi líbil, protože tam přímo jasně uváděli, že zkoušeli použít tady tento přístup, tedy implementovat přímo některé ty lingvistické modely do Google Translate a nikdy to k ničemu nevedlo. Takže to si myslím, že právě byla taková kdyby hezká odpověď tady na tuto jako kdyby filozofickou debatu, což já teda samozřejmě neberu lidem právo na to, aby měli svůj vlastní názor, ale v tomto případě opravdu mi to přišlo, že to bylo právě naopak, kdy můj oponent měl prostě jiný názor na to, jakým způsobem by se měl dělat výzkum a pak kvůli němu jsem, kvůli tady tomu toto posudku jsem pak neobhájil svou práci a musel jsem ji obhajovat později. Takže přitom už v té době jsem měl výsledky, které byly jako empiricky velmi dobré, které uvádím, jsem tam měl nějaký 30% zlepšení na perplexity oproti standardním modelům. Takže rozhodně to nebylo tak, že by to studium probíhalo nějak jednoduše. Já si myslím, že to je často takový ten omyl, který můžete mít, který jsem vlastně taky udělal, když jsem se porovnával právě s různými lidmi, kteří už byli velmi úspěšní a díky čemuž jsem ze začátku moc článku nepublikoval. Tento omyl si myslím, že dělá hodně lidí a že vlastně se díváte na to své okolí a myslíte si, že všechno ostatním lidem vychází velmi lehce, jenom pro vás je to složité, ale to tak není úplně pravda. Spíš lidé vám často o těch neúspěších neřeknou, protože přece jenom to pak líp vypadá, ale opravdu, když se chcete prokousat k nějakému úspěšnému výsledku, tak často to trvá roky a není to vůbec jednoduché. Tady ještě uvádím některé další takové komentáře, které
Už dneska mi přijdou vtipné, ale tehdy, když jsem byl ještě student, tak vtipné teda moc nebyly. A třeba když mi můj vedoucí říkal, že ať už se prostě na ty neuronové sítě vykašlu, že to stejně nikdy fungovat nebude a radí, ať začnu používat nějaké jiné modely, které vymysleli prostě lidé někde v IBM v Egyptě, že jsou prostě skvělí borci, matematici a rozumí všemu skvěle a tady to, na čem dělám už 3 roky, tak bych měl radši zahodit a přejít tady na ty konkurenční modely. Samozřejmě vám můžu říct, že v dnešní době tady ty modely, které mi tehdy můj vedoucí doporučoval, tak nikdo ani nezná, protože to byl jeden článek a ani autoři pak té své práce nevěřili a už na to nepokračovali. A dále, když se mi podařilo konečně rozchodit rekurentní sítě, tak hned v ten moment, kdy jsem získal úspěšné výsledky, které byly lepší než jakékoliv publikované v té době, tak jsem byl přesvědčený, že se jedná o přelomový objev a že toto se opravdu začne používat v budoucnu, protože to zlepšení se ještě zároveň zvětšovalo s větším množstvím dat, takže to bylo úplně jako skvělá zpráva. Když jsem ty výsledky prezentoval u nás ve skupině, tak zase tam moc pozitivních hlasů nebylo, dokonce si pamatuju docela dobře zase vyjádření jednoho z mých vedoucích, že ty výsledky mám jenom o 10% lepší, než jsou ty nejlepší, takže to vlastně nestojí za řeč. Takže prostě není to lehké dělat výzkum. Myslím si, že u nás v České republice máme takový jako kdyby negativní přístup k hodně věcem, že tady ta kultura určitě by se mohla změnit v mnoha ohledech, kdybych to srovnal třeba s takovým Silicon Valley v Americe, kam se dostal později, tam to bylo přesně naopak, tam zase lidi jsou strašně pozitivní o kdejaké blbosti. Já si myslím, že by bylo dobré být někde tak jako uprostřed, být takový jako realističtí a chápat, že když se má udělat něco nového, že to nebude fungovat hned, a nevzdávat se, ale zase nedělat na vyložených nesmyslech. Takže je to samozřejmě těžké určit ty hranice, ale asi si myslím, že kdybychom tady měli trochu pozitivnější přístup, tak by se tady lidem dělalo třeba ten výzkum lépe. A nakonec jsem se dostal tady na konferenci 2009, kde mi tady vzali můj první článek, který jsem tedy nakonec napsal, i když jsem o něm moc přesvědčený sám nebyl. Výsledky jsem tam měl ještě s těmi staršími modely, jako z mé diplomové práce. Dělal jsem vlastně na tom systému asi 3 roky, takže všechno tam bylo vyladěné velmi dobře, což mimochodem se později ukázalo jako velmi důležité, protože ty moje modely uspěly z velké části právě díky tomu, že jsem tam vyzkoušel všechny možné kombinace hyperparametrů. A nakonec to byl jeden z důvodů, proč jsem měl ty výsledky lepší než konkurence. Nebyl to jediný důvod, ale byl podstatný. No, na konferenci, která tady byla na Tajvanu v Taipei, tak tam se mi teda moc líbilo, bylo to určitě úžasná zkušenost a určitě bych lidem, kteří přemýšlí nad tím, že budou dělat výzkum, doporučil, abyste jeli na nějakou konferenci, pokud možno co nejdál a co nejdříve, protože je to opravdu velmi zajímavé, potkáte tam hodně zajímavých lidí, ale vůbec, že se podíváte takhle do nějaké takové exotické země, tak to mi přišlo tehdy úžasné. A nakonec ještě z toho z hlediska té kariéry, tak pro mě určitě velmi důležitá zkušenost byla, když jsem tady viděl, co lidé běžně publikují na konferencích, že to bylo přece jenom něco jiného než ty články, které jsem do té doby většinou četl, protože samozřejmě tady byl ten bias, já jsem si prostě vybíral ty články, které byly prostě ty nejznámější v oboru. Zatímco když jsem dorazil na konferenci, tak jsem zjistil, že většina lidí publikuje články, které jsou spíš takové jako kdyby domácí úkoly, že vlastně studenti udělají nějaký projektík na základě toho, co jim poradil profesor, který nikam ani moc nevede. A stejně to napíšou článek, ten pošlou na konferenci, pak se jim vrátí s nějakými kritickými komentáři, s tím, že je zamítnut, pak ho trochu upraví, pošlou na druhou konferenci, pošlou na třetí konferenci, nakonec se někam dostane. To je taková klasická strategie, já jsem ji teda nepoužíval, ale hodně lidí tak to prostě postupuje. A nakonec prostě ten článek někam protlačíte, když vlastně nějak objevný není. Tak to právě na jednu stranu mě to tedy zklamalo, že jsem se vlastně na konferenci nic pořádně jako nového nedozvěděl. Nakonec jsem byl přesvědčený, že ty moje výsledky jsou nakonec mnohem lepší, než jsem si myslel, protože zase, když jsem se mohl porovnat s tím, co publikovali ostatní, tak najednou jsem byl o něco optimističtější. A tady tato zkušenost si myslím, že mi docela dost pomohla, protože pak jsem tedy začal psát těch článků víc.
A nakonec jsem se dostal na spoustu dalších konferencí, jenom můžu třeba říct, že třeba v roce 2010 byla zase další konference tady z té řečové komunity v Japonsku, v Tokiu, to zase bylo velmi zajímavé. A pak jsme měli i v Praze 2011 ICASP, což tedy není zase tak exotické jako Taipei, ale taky jsem tam měl článek. A pak hodně zajímavá lokalita taky pak bylo ASRU 2011, kde tedy konference byla na Havaji, na Big Islandu, takže samozřejmě většina lidí si schovávala svoje články na to, aby je mohli poslat právě tam a aby tam pak mohli jet. Takže to bylo rozhodně velmi, velmi zajímavé. A další věc, která mi určitě hodně pomohla, byla, když jsem se dostal na internship na JHU, Johns Hopkins University, to byla zase skupina právě pro rozpoznávání řeči, ten statistický překlad a taky jazykové modelování. Vedl tedy Fred Jelínek, který už byl víceméně v důchodu tehdy, což je zase jako slavný člověk, původně se tady narodil v Československu a tuším, že po druhé světové válce emigroval právě do Ameriky a nakonec skončil s tím, že se hodně zajímal tady o ty statistické modely jazyka zrovna a on byl vlastně jeden z těch, kteří prosazovali tady tento přístup právě pro modelování jazyka, pro rozpoznávání řeči, vlastně ten statistický matematický přístup a nakonec dělal vedoucího jedné slavné skupiny v IBM, která právě vymyslela tady ty základní modely pro třeba ten strojový překlad. Takže když jsem se dostal do jeho skupiny, tak to bylo samozřejmě pro mě skvělé, protože si myslím, že jako ideologicky ty názory byly rozhodně podobnější než třeba co se týče právě toho zmíněného lingvisty v Brně. Takže to bylo určitě super. Konečně jsem měl taky nějaké standardní datasety, tady přece jenom v Česku jsem byl jako jediný student v řečové skupině, který dělal na tom problému jazykového modelování, všichni ostatní dělali na akustické modelování a vlastně tady ani nebyly žádné standardní datasety, na které bych mohl ukazovat výsledky tak, aby byly prostě nespochybnitelné, přece jenom i na tom ICASPu 2009, kde jsem teda měl článek, tak jsem ukazoval zase čísla na nějakých českých datech, takže i když ty výsledky byly skvělé, tak jako nikoho moc nezajímaly nějaké výsledky na češtině. Přece jenom to je výzkum a když neukážete výsledky na něčem, co používají všichni ostatní, tak tím díru do světa neuděláte. Takže na JHU jsem konečně měl přístup ke standardním datasetům, což bylo úplně skvělé, protože hned po tom, co jsem přijel, tak jsem dokázal porazit jejich nejlepší výsledky a nejenom o trochu, ale opravdu o velký kus a trvalo to jenom pár dnů. To bylo rozpoznávání řeči, strojový překlad. Vlastně tam byl zrovna jeden člověk, který se chystal ukončit studium po 5 letech a jít pracovat do Google právě na strojovém překladu. A když jsem vlastně použil rekordní sítě na jeho datasetu, tak jsem okamžitě dokázal dostat výrazně lepší výsledky, než on po 5 letech práce. Takže pro mě to bylo skvělé. Na druhou stranu, právě protože mi všechno vycházelo až moc lehce, tak lidé prostě nevěřili tomu, že ty výsledky můžou být pravdivé. Nakonec ten obor toho statistického jazykového modelování tady bylo asi 30 let a za těch 30 let se vyzkoušelo všechno možné a nikam moc se ty výsledky neposouvaly dopředu a pak najednou tady přijede někdo někde z nějaké malé země, někde ve východní Evropě a bude tam všechny poučovat, jak to funguje, takže si dokážete představit, jaký tam byl přístup tam od některých lidí, což mě teda neuráželo, protože já jsem to chápal, že to tak prostě je, spousta těch výsledků v tom oboru, které dřív byly příliš optimistické, tak se časem ukázaly jako chybné, nicméně já jsem byl o těch svých přesvědčení, že tam žádnou chybu nemám, protože prostě jsem na to nedělal tam někde 2 týdny, ale dělal jsem na to už asi 4 roky v té době, takže jsem si všechno zkontroloval mockrát. Tak to bylo takové zajímavé období, kdy jsem vlastně ty lidi musel přesvědčit o tom, že ty výsledky jsou dobře a to jsem udělal třeba právě tak, že jsem vydal ten svůj program jako open source, to znamená, že si to ostatní mohli zkontrolovat na vlastních datech beze mě, mohli si to prostě natrénovat na jiných datech a přepočítat si ty výsledky jakkoliv. Takže i když ten model, který jsem tenkrát ukazoval, se opravdu dal popsat asi 2 rovnicemi, takže to vypadalo až jako kdyby směšně jednoduše a opravdu hodně lidí mi prostě říkalo tehdy, že to tak nemůže být tak jednoduché, přece to už by na to někdo přišel dávno předtím, kdyby to tak šlo. No ale nakonec ukázalo, že to prostě fungovalo a
právě ostatní studenti na GHU pak byli schopni reprodukovat moje výsledky právě pomocí toho programu, tak nakonec jsem přesvědčil i různé skeptiky. Tak trvalo to chvíli, ale nakonec to bylo velmi zajímavé. Další rok jsem se dostal na internship na University of Montreal do skupiny Yoshi Benjia, který je dneska slavný právě v oboru tady toho deep learningu, jestli to znáte, tak vlastně jeden z těch tří lidí, kteří dnes se citují jako ty největší osobnosti tady tohoto oboru. Tak tady zase mi to dalo určitě jednu věc, že právě Joshua napsal článek asi v roce 1993 nebo 4 o tom, že vlastně rekurentní sítě jsou velmi těžko natrénovatelné, respektive buď to nebudou mít žádnou dobrou paměť, anebo budou nestabilní. Tak to byl takový negativní výsledek, který vlastně ty rekurentní sítě jako kdyby utlumil ten jejich výzkum po nějakých 20 let, se ten výsledek často citoval. A pak jsem tam přijel já, mě ty rekurentní sítě fungovaly skvěle, takže jsme začali pátrat po tom, co teda dělám jinak než ostatní lidi, protože jak říkám, když jsem mluvil o těch počítačových hrách, jak jsem si vymýšlel algoritmy vlastně sám od sebe, tak stejně tak jsem dělal výzkum, takže to, že rekurentní sítě natrénovatelné nejsou, tak to jsem klidně ignoroval a dělal jsem stejně vlastně na vlastních algoritmech, protože jsem věřil tomu, že to nějak rozchodím a což se mi podařilo. Nakonec se ukázalo, že ten hlavní rozdíl byl, že jsem vlastně stabilizoval trénování pomocí techniky, které se říká gradient clipping, to znamená, že de facto, když vám se to neuronová síť začne chovat nestabilně, že se v ní mění váhy příliš rychle, tak takovéto změny prostě zamítnete a to je víceméně všechno. Takže zase prostě úplně jednoduchý nápad, ale zase lidem unikal po spousty let, až desítek let, tak to prostě funguje výzkum. Můžete přijít na něco relativně jednoduchého, malého, ale ono to vždycky všechno vypadá jednoduše, když se podíváte zpětně na tu věc, ale když ještě nevidíte dopředu, tak tady tyto objevy právě nejsou úplně triviální. Tak toto bylo tedy, co se nám podařilo dělat v Montrealu. Samozřejmě těch věcí bylo víc, ale toto asi bych tak viděl jako jeden z hlavních závěrů. Také už v té době jsem viděl, že je tady určitá skepse právě v té komunitě, třeba rozpoznávání řeči i toho strojového překladu vůči neuronovým sítím. Ty výsledky už tady byly nespochybnitelně velmi dobré, ale spousta lidí tady ty modely nepoužívala, tak jsem tehdy přemýšlel docela dost, jak to změnit, tak tady jsem dokonce napsal nějaký plán, který jsem pak sdílal s Joshua a jeho studenty a taky jsem byl v Torontu Jeffa Hintna, taky s jeho studenty, z nichž někteří jsou dnes v celku slavní, třeba Ilya Sutskever teď vede OpenAI, tak s těmito studenty jsem tehdy diskutoval, jak bychom mohli a vlastně ty neuronové sítě posunou dopředu tak, aby se z nich stal mainstream, aby vlastně lidi konečně začali používat v oblastech, kde fungují dobře, protože vlastně ty empirické výsledky byly nespochybnitelně dobré. Tak tehdy jsem tady přišel tady zhruba ve zkratce s nápady, jakože všechno by mělo být open source a lehce reprodukovatelné, což tehdy nebylo zdaleka standardní. Vlastně jedna z věcí, které jsem tehdy udělal, takže jsem zveřejnil některé datasety, kterým jsem tedy neměl autorská práva, ale s tím, že byly tak staré, že jsem prostě počítal s tím, že tam komerční využití bez tak nehrozí, takže asi to každému bude jedno. Ale dříve prostě, když jsem ještě jako student zkoušel spočítat výsledky na standardních datasetech, takové nebyly, nemohli jste si je stáhnout z internetu, museli jste si vytvořit vlastní dataset, nějaké čísla tam vytvořit a pak jestli vám budou kolegové vědci věřit na konferenci nebo ne, že vaše výsledky jsou dobré, to už bylo tak jako ve hvězdách, spíše ne. Takže určitě ta reprodukovatelnost výsledku byla podle mě velmi důležitá a to se vlastně v dnešní době už děje docela pravidelně, dneska je to vlastně už standard a dále jsem tehdy viděl právě potenciál těch neuronových sítí, kterým se dnes říká teda deep learning, v tom, že bychom mohli vylepšit Google Translate, k čemuž jsem směřoval nějakou dobu, protože jak všichni znáte, kteří jste používali tady tuto službu před lety, tak opravdu ta kvalita těch překladů byla dost tragická v té češtině
A zase, když byste viděli výsledek z těch neuronových jazykových modelů, tak tam byl opravdu obrovský kvalitativní skok dopředu, třeba co se týče skloňování, tak ty staré engramové modely prostě byly velmi lehko rozhoditelné, když jste jenom vytvořili nějakou novou koncovku slova, nějakou novou verzi, a neuronové sítě toto zvládaly mnohem lépe. Takže toto byl tedy můj plán a řekl bych, že nakonec se to víceméně takto stalo, i když samozřejmě neříkám, že to byla jenom moje zásluha. Nicméně nakonec ten deep learning nezačal díky zlepšení překladu, ale díky zlepšení rozpoznávání obrazu, vlastně klasifikace obrázku, což udělal Alex Križevský v roce 2012. To vlastně přesvědčilo velkou část komunity právě tady, co se týče toho strojového učení. Takže určitě některé z těch věcí se staly později, ale stalo se to. Kdybych to tak uzavřel tady tu éru toho mýho PhD, tak jak už jsem říkal, určitě to nebylo jednoduché, hlavně ze začátku, ale nakonec se mi podařilo natrénovat velké rekurentní neuronové sítě. Byl jsem první, kdo vlastně přišel na to, jak je správně trénovat. Vydal jsem vlastně i tady tu knihovnu pro trénování jazykových modelů, které byly založeny na rekurentních sítích, a tuto knihovnu hned začali používat výzkumníci právě v různých firmách, jako Microsoft Research, IBM, Google, Facebook a pak i další. Samozřejmě já tady zmiňuji přímo ty firmy, kde jsem přímo s těmi lidmi spolupracoval a kde jsem jim radil s tím, jak ten můj kód vlastně používat. Takže tady takto se mi nakonec podařilo uspět, ale jak vidíte, tak prostě nebylo to přes noc a trvalo to roky. A jakmile tedy už tady byly tyto velké úspěchy, ještě tady bych mohl zmínit k tomu grafu, to vlastně ukazuje, že když trénujete větší a větší ty neuronové sítě, tak se vám neustále zlepšuje a přesnost rozpoznávání řeči. Tak to byl právě ten graf, který jsem měl ve článku na Havaji v tom roce 2011, jsem byl na něj dost pyšný, taky jsem měl v disertačce. Takže vlastně ukazuje ten potenciál, že když natrénujete ještě větší neuronovou síť, tak pravděpodobně ta křivka půjde ještě dolů. A už to zlepšení, které jsem dosáhnul tady, tak to bylo 10% relativně nižší chybovost při rozpoznání řeči, což právě v tom oboru bylo dost výrazné, což je jedna věc. Druhá věc byla, že ten výsledný text byl mnohem čitelnější, protože ty neuronové sítě přece jenom ten jazyk modelovali mnohem lépe. Tak to jsem byl tehdy tedy velmi pyšný tady na tento graf. A pak, jak jsem říkal, jakmile už jsem tedy přesvědčil tu vědeckou komunitu, že tyto modely opravdu fungují a že ty výsledky nejsou náhodné, tak nejenom zde byl jako velmi velký zájem z mnoha skupin, abych jim tedy přijel jako poradit s tím, jak ty rekurentní neuronové sítě používat, trénovat a přímo dělat výzkum a vymýšlet nové verze. Tak třeba v Microsoft Research jsem strávil 3 měsíce, de facto 12 týdnů, a tam se dokonce vytvořil jeden z prvních systémů, který dokázal dělat ten neuronový strojový překlad přímo bez jiných podsystémů. Nebudu zabíhat do detailu, nakonec jsme to ani nevydali, tento nápad, i když nakonec ho vydali mnohem později mý kolegové v Google pod jiným názvem, ale byl to docela zajímavý nápad. To, co jsme tenkrát vydali, tak nakonec těch 12 týdnů nám vyšly asi tři články, což bylo tedy velmi hodně. A hlavně díky Jeffovi, který mi dělal vedoucího, protože on opravdu taky některé ty články z velké části napsal, což mi hodně pomohlo, abych se mohl zaměřit přímo na ten výzkum samotný. A jedna věc, kterou jsme tady ukázali, tak byly takové ty lingvistické regularity, jestli jste to možná už někde viděli, že vlastně se ukázalo, že když natrénujete reprezentace slov pomocí neuronových sítí, tak ty vektorové reprezentace, vlastně když slova převedete na nějaké matematické objekty, tak mají velmi zajímavé matematické vlastnosti, že můžete počítat třeba se slovy jako s čísly a přímo sestavovat rovnice. Ta rovnice, která asi byla taková jako nejzajímavější pro hodně lidí byla, že když si vezmete král minus muž plus žena, tak vám vyšlo královna, tak hodně lidí tady toto překvapilo, jak je to vůbec možné, a hodně právě vědců se tady těchto modelů chytlo po tom, co viděli tady tento výsledek, a těch výsledků samozřejmě byla řada, nešlo pouze o náhodu, tak to jsme právě vydali tehdy s Jeffem tady ještě z Microsoft Research.
Tady máte vlastně takové to grafické znázornění jenom těch vektorů, jak to zhruba asi jsme měli vymyšlené a s tím, že později jsme tedy na této práci pokračovali v Google, kam jsem tady šel po tom internshipu a po obhájení disertační práce v Brně v říjnu 2012. Tady mám obrázek, jak to zhruba vypadá v Mountain View v tom hlavním, v té hlavní části Google. Tady vlastně jsem měl i kancelář jako dole, tady nevím, jestli to můžu ukázat myší, tady za tím stromkem, tak tam jsem seděl prvních pár měsíců přímo jako v přízemí, takže to bylo docela zajímavé, protože ten venkovní prostor byl normálně přístupný pro veřejnost, takže vám tam neustále chodili turisti a fotili si vás přes sklo, takže, takže zajímavé to bylo, ale neřekl bych, že to úplně příjemné. A rozhodně jako zkušenost to byla velmi zajímavá, jak vidíte v Kalifornii takové skvělé počasí skoro pořád, což je úplně úžasné, když tam přijedete právě v říjnu, a že se vyhnete jako kdyby té šedivé země, kterou máme v Evropě. Ale nakonec počasí mi to začalo vadit v tom, že vlastně když máte skvělé počasí každý den, tak vás to nakonec začne nudit. Tak to je určitě jedna z negativ, které se možná těžko předvídají, než si to vyzkoušíte sami, ale jestli jste zvyklí na 4-roční období, tak právě ta Kalifornie nemusí být pro vás úplně ideální. Jinak zpátky k tomu, co jsem tam teda dělal, já jsem se přidal teda do toho týmu Google Brain, který vedl Jeff Dean, což nevím, jestli ho znáte, ale je to vlastně asi nejslavnější, no skoro určitě nejslavnější inženýr z Google, který se přidal mezi, já nevím, mezi prvními možná 30 zaměstnanci a který naprogramoval vlastně spoustu systémů, pomocí níž třeba funguje vyhledávač nebo jakým způsobem Google vůbec generoval peníze z začátku. Tak to bylo hodně jako práce Jeffa, který teda působil v mnoha různých týmech, nakonec skončil tady u toho machine learningu, toho strojového učení, založil vlastně tady tým Google Brain. Když jsem se tam přidával já, tak v tom týmu mohlo být možná, těžko říct, jestli 20 lidí, z toho většina byli právě hodně jako kdyby takový ti senior engineer, jako ti inženýři, kteří už byli jako hodně jako zkušení, už byli třeba v tom Google 10 let, takže to už byli takový jako hodně zkušení lidé. A co se týče vědců, tak a těch mladších, tak kromě mě tam byly ještě dva, takže to bylo, my jsme tam byli taková ta menšina a opravdu ta práce byla spíš taková, jakože cílem toho týmu ze začátku bylo vzít ty techniky, které vypadaly v té době velmi jako kdyby slibně, jako právě ty neuronové sítě se právě rozjížděly, tak vzít tady tyto techniky z toho akademického prostředí a použít je v produktech Google. Já jsem byl popravdě dost překvapený, když jsem se tam přidal tehdy a zjistil jsem, že spousta toho, co se o Google říká, vlastně není pravda, že tehdy vycházely vše možné články, jaká ta technologie, na které je Google postavený, jak je sofistikovaná, jak je to všechno postavené na umělé inteligenci. Když jsem tam přidal, jsem zjistil, že vlastně ani ty neuronové sítě se tam ještě často nepoužívají v místech, kde by to bylo zcela zjevné. A vlastně proto vzniknul tady tento tým Google Brain, který měl zpřístupňovat ostatním týmům a Google právě tady tyto techniky, jako právě ty rekurentní sítě, konvoluční sítě a tak dále. Tak to byl teda ten původní cíl. Jak říkám, my jako ti mladší vědci jsme tam byli tady taková menšina. Mí kolegové tedy spíš se snažili jako předělávat na ty inženýry. Mně to přišlo taková jako škoda, že plýtvají svým potenciálem, takže já jsem teda dělal jako obvykle na něčem jiném, než co se očekávalo. Takže já jsem přišel teda s tím plánem, že udělám nějaký jako zajímavý, jednoduchý projekt na začátek, který už jsem měl rozpracovaný předem. A z toho vyšel vlastně tady ten projekt Vortuvec, který ještě můžu popsat později. A jako ten střednědobý cíl jsem měl právě to vylepšení toho Google Translate pomocí neuronových sítí, a protože jsem zase v tom viděl potenciál a zároveň bylo jasné, že to bude trvat spoustu let, protože když chcete předělat nějaký velmi velký systém, na kterém dělalo 30 lidí 10 let, tak to neuděláte prostě přes noc. No a zároveň jsem ještě měl tak jako kdyby zase tu dlouhodobou vizi, že samozřejmě je fajn, když tady ty techniky, které jsem zatím vymyslel během toho mýho PhD, když se to použije různě v různých produktech, které používají lidé po celém světě, to je skvělý cíl. Ale opravdu já jsem začínal dělat to svoje studium s tím, že jsem chtěl vyvinout umělou inteligenci a nechtěl jsem se tady toho cíle vzdávat, takže i toto jsem chtěl dělat
v rámci Google. Jenom tady mám ještě slide k tomu WordTubeku, protože to se nakonec ukázalo jako můj nejrychleji úspěšný projekt. A vlastně, když jsem konečně dostal povolení ho vydat jako open source, tak snad druhý nebo třetí den potom se objevily zprávy někde v celoamerické televizi o tom, že Google udělal překvapivý krok, rozhodl se vydat WordTubek, co to vlastně znamená. Byla to reportáž asi pětiminutová. Pozvali si tam Ray Kurzweila, který seděl teda na stejném patře jako my, aby se k tomu vyjádřil, ten hnedka začal mluvit o tom, že už singularita se blíží, a takže už ta inteligence je jakože tak převratná. Takže samozřejmě jsme se to pak pouštili a v Google Brainu jako v týmu, a tak jsme se tomu nasmáli, jaká je to zábava, ale bylo to velmi zajímavé. No. A kromě tady toho hypu, tak samozřejmě ty modely a ten program se začal rychle používat v té komunitě zpracování přirozeného jazyka, která byla trochu skeptická ze začátku, ale docela rychle se ukázalo, že když použijete tady to přetrénování, že dokážete právě zlepšit spousty všemožných dalších systémů velmi jednoduše. A vlastně dodnes se tady používají tady tyto modely, případně jejich rozšíření, jako třeba Fast Text, který jsme vyvinuli ve Facebooku, nebo se už přímo přetrénovávají celé jazykové modely, právě třeba ty rekurentní jazykové modely, o kterých jsem mluvil dříve. A my jsme nepřišli tedy s tím nápadem něco přetrénovávat. I ty vektorové reprezentace slov vlastně existovaly už od 80. let, ale vlastně ten breakthrough nastal díky několika faktorům, že několik těch událostí se spojilo dohromady. Jednak tady bylo takové to hezké demo, že můžete ukázat třeba tady ty hlavní města různých měst, hlavní města různých států po světě, jak vlastně ty vektory, jak se natrénovaly, když je vykreslíte ve dvou rozměrech, tak vám, které získáte pomocí PCA, tak vám vyjde takovýto zajímavý obrázek, kde vlastně vidíte, jak ty slova se tak jako kdyby namapovaly do toho prostoru, že vlastně reflektují tu strukturu toho, jak je uspořádání tady těchto zemí a těch hlavních měst, že vlastně tady ty šedé šipky, které jsou nakreslené v obrázku, tak ty jsou tam dokreslené tady ručně, ale všechno ostatně je spočítané úplně nesupervizovaným modelem, který vlastně nám sledoval spousty dat, vlastně spoustu textu, jako kdyby přečetl a potom si sestavoval tady ty reprezentace slov, které jsou takto přesné i ve dvou rozměrech, a přitom ten původní prostor byl 300 rozměrný, takže se muselo vyhodit spousta informací a stejně vyšlo něco takto pravidelného. Tak to bylo rozhodně jako úžasné vidět právě ten impact, který byl takový jako velký. A jak říkám, já už jsem tady ten nápad měl rozpracovaný mnohem dříve, vlastně už v mé diplomové práci jsem vydal v rámci VUT Brno vlastně je hodně primitivní verzi toho WordTubeku, což tehdy samozřejmě nikomu moc nezajímalo, ale ono, když něco vydáte v Google nebo na VUT Brno, tak to je velký rozdíl. A opravdu jako i později jsem viděl, že cokoliv tam napíšeme jako článek, tak se o tom hned píše různě jako v médiích, někdy se to dostane třeba do New York Times, ale až to bylo jako přehnané, protože jsem viděl, že často právě jako do médií se dostanou práce, které jako vypadají hodně nabízkaně, ale ve skutečnosti jsou mnohem méně objevné, než by si lidé mohli myslet. Takže už tehdy jako bylo vidět, že tady je určitě velký zájem, co se týče veřejnosti, o umělou inteligenci a vůbec o tady tyto výsledky, že je to pro hodně lidí prostě strašně zajímavá věc, ale zároveň musím říct, že hodně jako vědců to začalo svým způsobem zneužívat a psali bombastické články, které měly třeba nereprodukovatelné výsledky, nebo vlastně ten nápad nikdy ani pořádně nefungoval. Takže bylo to takové sporné, jako tady můžu vyjít jenom takový malý příklad, třeba New York Times vydali jako velký článek asi v roce 2014 o systému, který dokázal na základě obrázku vygenerovat nějaký popis, který vypadal velmi smysluplně. Vy jste třeba na obrázku měli nějakého psa, který třeba skáče přes nějakou překážku a tento popis vygeneroval právě nějaký počítačový systém a vypadalo to všechno skvěle. A pak se ale ukázalo, o pár měsíců později, ukázali zrovna někteří vědci z Microsoftu, že většina tady těchto
popisu obrázku, tak vlastně jenom kopíruje z trénovacího datasetu to, co o velmi podobné obrázku napsal nějaký lidský anotátor. Takže to je chyba, která se opakuje dodnes, že když vidíte něco, co vyprodukoval počítač, tak to často ve skutečnosti není a to, že by ten počítač opravdu něčemu rozuměl a opravdu něco napsal sám, ale často se jedná o to, že vlastně ten počítačový algoritmus jenom najde nejpodobnější příklad v trénovací databázi a pak vám akorát vrátí tu anotaci, kterou napsal nějaký člověk. Takže vy se vlastně díváte na výsledek člověka a věříte tomu, že to vlastně generoval počítač. Takže toto je takové, jako kdyby velký problém současného výzkumu je, že ta interpretace výsledku je často velmi sporná a ty počítače jsou ve skutečnosti ty algoritmy mnohem hloupější, než si lidé myslí, když právě jenom vidí ty zprávy právě třeba v médiích, kde zase ty médie zneužívají zase ti vědci, kteří jenom se snaží být jako slavní a o tu vědu jim zase tak úplně nejde. A v roce 2014 tady už zaznělo, že jsem přicházel do Facebooku, který tehdy se Mark Zuckerberg se tehdy rozhodnul, že založí tým pro výzkum umělé inteligence, kde tedy ten cíl byl mnohem jako kdyby větší, než to jsme měli původně v plánu v Google Brainu, a to tady bylo přímo vymyslet, jako kdyby to opravdu umělo inteligenci a nejenom tady ty statistické modely, které něco klasifikují, ale opravdu jako kdyby tu zajímavou umělou inteligenci, tak samozřejmě a to přišlo zajímavé mnoha vědcům. Tady mám obrázek z naší kanceláře v New Yorku, což je zase změna oproti Kalifornii. Tam je teda v New Yorku počasí mnohem podobnější tady tomu evropskému, což je jedna věc, ale pak máte tam opravdické město, zatímco v Kalifornii centrála Google i Facebooku, tak jsou vlastně uprostřed jako kdyby nějakých bažin. A tam nic pořádně není, takže pokud jste zvyklí na to, že žijete v nějakém městě, kde máte všechno po ruce, tak tam to není úplně ideální. Spousta lidí, kteří jsou mladší, tak právě žije v San Francisku a tady do těchto firm dojíždí. A pak ale musíte počítat s tím, že jedna cesta trvá asi tak hodinu a půl, to znamená, že strávíte půlku života v autobuse, takže není to úplně ideální a nakonec New York pro tady některé lidi má velké výhody, protože můžete opravdu dělat centrum města a máte všechno jako kdyby poblíž, takže mě to tedy vyhovovalo. A zpátky ještě asi k tomu, jak to tady zaznělo s tím Markem Zuckerbergem. Já bych teda neřekl, že jsem mu přímo odepsal tak ve zkratce, že nemám čas a nazdar, ale ve skutečnosti šlo o to, že to bylo v prosinci 2013, kdy mi právě psal, stejně jako vlastně víceméně všem ostatním lidem z Google Brainu, takže to rozhodně nebylo nic výjimečného. Což už jsem věděl, protože ostatní lidi mi to řekli, takže to se dalo očekávat, ale to bylo zrovna před konferencí, kterou jsme měli v Nevadě. To byl NIPS 2013, kde jsem právě měl prezentovat ten Word to Vec a měli jsme jako velmi hezké demo a všecko. Takže na konferenci jsem se těšil a tak jsem napsal teda, že momentálně nemám čas, ale po konferenci samozřejmě se rád zastavím. A nakonec to skončilo teda tak, že Mark se rozhodl jet na konferenci taky, takže jsme ho tam měli jako řečníka. Ve skutečnosti jsme tam byli v panelové diskuzi spolu ještě s dalšími asi dvěma lidmi, takže to byl taky zajímavý zážitek. A nakonec teda mi přišlo, že ten jeho plán jako byl velmi zajímavý a vůbec mi bylo sympatické to, že chápal, že co se týče tady toho výzkumu, toho základního výzkumu, že to rozhodně není něco, co vám bude generovat peníze zítra, že to bude trvat spoustu let a kdo ví, co z toho vyjde, ale prostě byl ochotný na to, jako kdyby vyhodit balík peněz a pak ať se uvidí, co z toho bude. Nakonec bych řekl, že dnes už tedy o nějakých 5 let později, tak a co se týče právě přínosu toho týmu Facebook a Research pro Facebook, tak je velmi pozitivní a sice jsme umělou inteligenci nevymysleli, ale hodně takových vedlejších produktů té naší práce je naopak velmi užitečných v praxi, takže asi takto. Jak už jsem tady říkal, tak
ten náš cíl byl tedy opravdu jako kdyby vytvořit tu opravdovou umělou inteligenci. Měli jsme tam také, nebo ještě máme slavného vědce, který začal tady tuto skupinu v roce 2013, ten Facebook AI Research Jan Lekan. To je právě jeden z těch, kteří dělali na neuronových sítích už v 80. letech. Byl vlastně jedním z průkopníků v oblasti těch konvolučních neuronových sítí pro rozpoznávání obrazu. Tak ten tým byl velmi, a stále je velmi zajímavý. Nicméně samozřejmě tady musíte taky z nějakého důvodu občas něco publikovat, protože vůbec i v té akademické sféře tady je něco, čemu se říká publish or perish, to znamená, že občas prostě musíte vydat nějaký článek, ať vykážete nějakou aktivitu. Takže měl jsem i různé projekty, které nebyly přímo relevantní pro umělou inteligenci, ale zároveň bylo jasné předem, že budou úspěšné v tom, že spousta lidí je využije v praxi. To byl právě třeba ten Fast Text, což bylo rozšíření Word2Vecu, a který právě funguje třeba na češtinu mnohem lépe než Word2Vec, když máte omezená data, protože dokáže využívat morfologii jazyka. Ale zase vychází z velmi jednoduchých předpokladů, vlastně se jenom dívá na řetězce znaků ve slovech a používá je jako další feature. To je vlastně, nejde o žádnou lingvistiku, jde opravdu o jednoduchý nápad. Dále, co se týče té umělé inteligence, tak bylo to takové trochu divoké, protože přece jenom ve Facebooku se dělalo z nějakého důvodu trochu hůře než v Google z toho hlediska, že média v Americe jsou v celku negativní právě tady o Facebooku, takže jsme museli moc přemýšlet často nad tím, co vydat můžeme a co vydat nemůžeme, jak by se to dalo případně překroutit. Tak to bylo takové jako trochu otravné, abych řekl pravdu. Měl jsem takový plán už od začátku, že vydáme soutěž, otevřenou soutěž na umělou inteligenci, kde opravdu se pokusíme nastavit nějakou metriku, kde bychom měřili, jak různé algoritmy jsou schopny se učit nějakým přirozeným způsobem, to znamená ne ze supervizovaných datasetů, ale nějakým méně supervizovaným způsobem. To jsme nakonec nevydali, když jsme tady na tomto projektu dělali docela dlouhodobě. Stále si myslím, že je to škoda, protože nakonec hodně těch tvrzení tady v této oblasti je takových zavádějících, že když zase bych se vrátil zpátky k tomu systému, který dokázal popsat obrázek a nakonec se ukázalo, že vlastně jenom opakuje to, co mu zadali lidé, a vlastně tam k žádnému moc učení nedocházelo, šlo spíše takový ten nearest neighbor algoritmus, tak to si myslím, že je stále jako kdyby před námi pro tu vědeckou komunitu, abychom vůbec dokázali měřit, jak se posunujeme k tomu konečnému cíli, tedy k vytvoření umělé inteligence. Je to takové trochu divoké v dnešní době. No a pak jsme vydali tady článek, který se jmenuje jako kdyby nějaká roadmapa, nějaký plán, jak se dostat k umělé inteligenci, kde tady diskutujeme různé právě podobné nápady. Jako jak měřit vůbec ten pokrok, protože tím, že natrénujete větší model na větším datasetu, tak z toho není vůbec jasné, že vlastně děláte něco nového. To můžete dělat třeba ještě dalších 50 let bez toho, že vytvoříte nějakou umělou inteligenci. Takže právě takové to, jako kdyby víc high level nápady diskutujeme tady v tomto článku, který je několik let starý. Taky jsme na tom dělali dál, jak bychom vytvořili právě umělou inteligenci na základě těch nápadů, které jsme rozebrali v tomto článku. A to už je právě ta umělá inteligence zase zpátky, která jde zpátky k tomu jazyku, ale kde se snažíme učit přímo komunikovat, to znamená nejenom pasivně sledovat jazyk a hledat v nich pravidla, tak jak to dělají ty jazykové modely, které tedy jsou pasivní, oni vlastně jenom sledují něco a negenerují žádné akce. Tak jak bychom se od nich dostali právě k nějakým komunikujícím modelům, které opravdu by s námi komunikovali právě v tom jazyce, které byly schopny něco vytvářet, ale to už asi mluvím příliš o technických detailech. Tak ještě na závěr, nevím, kolik máme ještě času, já tady mám pár takových otázek, na které se mě lidé často ptají, takže už bych je mohl rovnou rychle zodpovědět, abychom si ušetřili čas. Tak určitě zajímavá otázka je, jaký je vlastně plat tady v různých těch skupinách.
Já bych řekl, že ty rozdíly můžou být docela velké a právě ten plat je ten důvod, proč je tady taková velká bublina, když jsem mluvil o těch vědcích, kteří nejsou tak úplně poctiví a vlastně tvrdí věci, které tak úplně nevymysleli, aby se to dostalo do médií, tak to často dělají právě kvůli tomu platu, aby dostali někde nějakou dobrou pozici, případně prodali svůj startup a takhle, to se prostě děje neustále. Nicméně, pokud vás přímo zajímá, jak to zhruba vypadalo, tak a co se týče toho PhD studia, tak to rozhodně nějak slavné nebylo. Tady se musím říct, že ještě před lety, když jsem studoval v Česku, tak těch peněz, sice ve skupině jsme měli jako docela dobré peníze, ale zrovna to jazykové modelování prostě moc peněz nebylo, protože to byla taková okrajová záležitost, o které se stejně všichni mysleli, že nikdy z toho nic nebude. Takže jestli jsem v páťáku pak na konci studia měl nějaký 12 000 čistýho měsíčně na dohodu o provedení práce, tak to bylo asi takhle. Když jsem pak byl třeba na těch internshipech, tam to určitě bylo lepší. A to se mohlo mít možná někde tak 2-3 tisíce dolarů se vším všudy měsíčně. A pak třeba Microsoft Research, tam už, když jdete na internship, tak to už je ještě mnohem lepší. Tam jsem už tehdy měl asi 7700 dolarů za měsíc před zdaněním. A dneska by to bylo ještě víc, nevím, jestli teďka už lidem platí možná 10 tisíc, možná i víc za měsíc, a to jsou studenti, takže jestli chcete jít někam na internship, tak já si myslím, že to je skvělá volba. Mně se teda rozhodně z toho finančního hlediska to je jedna věc, ale druhá věc je, že prostě se někam podíváte na pár měsíců a nakonec děláte v těch firmách. Určitě vám to hodně přinese, takže pokud se nad tím rozmýšlíte a váháte, tak určitě se zkuste aspoň někam přihlásit a je to určitě zajímavé. A pokud jde o ty další práce, tak samozřejmě ten plat pak jde nahoru, čím jste jako kdyby starší v té firmě, teda ne vždycky, ale často to tak bývá. A nakonec, když tady pak byla ta bublina kolem té umělé inteligence, když teda já jsem si na ní stěžoval, tak pak samozřejmě vznikla i bublina v těch platech, tak to zase byla ta lepší věc. No. Tak nakonec určitě na něco si stěžovat tady v tomto oboru nemůžeme, a to právě to jsou ty platy. A pokud jde tedy o to, která společnost jako je nejlepší, pro kterou pracovat, já bych to ani tak neviděl. Nakonec ty společnosti, tam máte tisíce lidí a ti lidé přechází velmi rychle mezi těmi firmami. Vlastně v tom Google nebo Facebooku ti lidé často vydrží takových možná nějakých 15 měsíců, než někam přejdou jinam v průměru. Takže opravdu se to těžko jako porovnává už z toho hlediska, že ta kultura je velmi podobná. Nakonec, co je mnohem víc rozhodující o tom, jak vás to bude bavit, je, kde je váš manažer, jaký je váš tým, jaký je cíl toho týmu, na čem přímo budete dělat. Na to byste se měli ptát, když někam chcete jít pracovat, protože to pro vás bude mnohem důležitější, než jestli děláte tady někde pro Amazon nebo pro Microsoft nebo takhle. A pak ještě, co se týče toho výzkumu samotného, často se mi zdá, že lidé právě tady třeba z univerzit tak se vzdávají moc lehko a myslí si, že tady vlastně opakují názory některých lidí právě s firem, že dobrý výzkum se dá dělat právě jenom v těch velkých firmách, protože tam máte ty data, tam máte ten hardware, ale to bych řekl, že to není tak docela pravda. Pokud chcete dělat aplikovaný výzkum, respektive inženýrskou práci, tak je to pravda. Pokud chcete objevovat opravdu nějaké nové algoritmy, tak to můžete dělat odkudkoliv a na to nepotřebujete žádný speciální hardware. Tam opravdu jde o ty nápady, jaké budete mít, takže to se nebojte a rozhodně, jestli máte ty ambice něco zajímavého objevit, tak se nenechte odradit právě tady těmito názory a opravdu můžete uspět, i když nemáte 150 grafických karet nebo něco takového. A pak dále, co se objevuje taky v dnešní době docela dost často v médiích, že nás ta umělá inteligence zničí, až ji vytvoříme, tak já bych to zase tak hrozně neviděl. A zase můžete si říct, že ono asi ten stav umělé inteligence, jak je dnes, tak než se dostaneme vlastně do toho stavu, kdy bychom vůbec mohli tady nad touto otázkou seriózně přemýšlet, tak o to jsme ještě desítky let a ono je dost možné, že ten vývoj umělé inteligence bude trvat roky a mnoho let
než vlastně bude na úrovni třeba vůbec lidí, na to, aby nás nějak překonávala. Nakonec někteří vědci, jako třeba já, věří tomu, že tu umělou inteligenci nevyvineme jako nějakou samostatnou entitu, ale spíš jako nástroj, který budeme používat. Tím pádem nebude samostatná, ale bude fungovat, jako kdyby symbioze s námi. Tím pádem tady tuto otázku bych viděl spíš jako filozofickou a spekulativní a rozhodně ne něco, co by bylo důležité probírat dlouhodobě. Tak pak tady ještě ta otázka, že když tady máme ten úžasný pokrok v posledních letech, tak jak daleko asi jsme od toho, abychom vytvořili ty inteligentní stroje. Nakonec jsou tady různé startupy, které nás bombardují neustále zprávami, že do roka nejpozději do dvou už to bude hotové a že už prostě všechno je objevené a všechno je vymyšlené a už stačí prostě jen ten poslední krok. Tak z mého pohledu to tak není a z pohledu jiných věců, se kterými dělám, kteří jsou v oboru desítky let, tak ti jsou taky mnohem skeptičtější. Prostě pokroku tady došlo, ale ještě je toho spousta, co musíme vymyslet. A vůbec ty základní první kroky pravděpodobně jsme ještě neudělali správným směrem. Takže opravdu tady můžeme zpochybnit de facto prakticky cokoliv, protože opravdu žádnou počítačovou inteligenci, která by byla schopná se v nějaké době vyrovnat té lidské, vůbec nemáme. Takové algoritmy prostě dneska neexistují. A pokud je o ten jako kdyby nejlepší přístup k umělé inteligenci v dnešní době, já si myslím, že to je celé otevřené. Nakonec si myslím, že je dobré, když lidé budou dělat na nápadech, které jsou ještě neprozkoumané a zkusí spíš udělat něco nového. Tak na závěr je vlastně také, co bych chtěl říct, že by bylo skvělé, pokud chcete nějakým způsobem uspět třeba ve výzkumu, tak by bylo skvělé, kdybyste prostě mysleli vlastní hlavou a zkusili dělat to, čemu opravdu věříte vy, a ne to, co jste si někde přečetli, protože nepotřebujeme tisíce lidí, kteří všichni dělají tu stejnou věc, ale ve výzkumu potřebujeme právě tisíce lidí, kteří zkoumají různé věci a zkouší různé nové nápady. Bohužel dneska ta výzkumná komunita právě spíše se blíží těm tisícům lidí, kteří dělají úplně to stejné, a ten pokrok je podle mě pomalejší, než by mohl být, kdyby tady byl menší hype. A určitě se nevzdávejte, pokud máte nějaké velké cíle, tak ta možnost uspět je tu vždy. Určitě bych řekl, že nic není jednoduché. Potřebujete štěstí, potřebujete vytrvalost a musíte se snažit. Občas taky musíte problém prostě nějak obejít, abyste se jim vyhnuli, když jsou neřešitelné, ale nakonec uspět se dá. A jediný zaručený způsob, jak neuspět, je, že se vlastně vzdáte těch svých cílů a nakonec nic nedokončíte, tak tomu se doufám vyhnete. A doufám, že právě to, co jsem vám dneska prezentoval, tak vás možná snad i trochu motivuje, protože, jak říkám, třeba během toho mého studia to nebylo úplně všechno růžové a lehké, a nakonec, když jsem se tím prokousal, tak to byla jako skvělá zkušenost a jako jsem rád, že se mi to nakonec podařilo. Tak to je závěr přednášky dneska. Nevím, jestli přejdeme teďka k nějaké diskuzi. Díky. Tak já myslím, že ještě máme čas na nějaké otázky. Vzhledem k tomu, že tady jediný mikrofon, tak vás možná poprosím. Dobře. Tady pán, ano. Vy, co jste zvedl teďko ruku. Přesně, vy, ano. Jo, tak já to tady budu takhle pobíhat. Dobrý den, díky za zajímavou přednášku. Já jsem se chtěl zeptat, jak podle vás vypadá ta opravdová machine intelligence? Nějak takhle? No možná to ještě můžeme trochu zjednodušit, kdyby třeba lidi, co mají ty otázky, kdyby šli dopředu, aby jsme nemuseli takhle jako běhat s tím mikrofonem, že? A asi jako když stoupnete někde dopředu, tak to bude jednodušší. Jinak zpátky k té otázce, ta opravdová machine intelligence, to zase samozřejmě vede na ty různé jako debaty, kdy když se zeptáte kteréhokoliv věci, tak dostanete úplně jinou odpověď a oni se jsou schopni se mezi sebou pohádat, co vlastně ještě je ta inteligence a co už je vlastně jenom nějaký jednoduchý algoritmus, kterému rozumíme. A podle mě právě ta jako kdyby opravdová umělá inteligence, dneska se tomu říká taky general AI nebo nějaká silná umělá inteligence, což právě už ukazuje na ten problém, že vlastně lidé neustále
vytváří ty nové názvy tady pro to, aby se nějak odlišili od toho, co se dneska dělá jako mainstream. Tak ta opravdová umělá inteligence pro mě by byl právě ten algoritmus, který není nějakým způsobem omezený, který má potenciál někdy prostě udělat de facto cokoliv. Si můžete říct, že třeba lidé nemají nějaký upper bound na to, co jsou schopni se naučit. A když si řeknete, že lidstvo jako takové se ještě zároveň vyvíjí přes tu evoluci, tak my opravdu nemůžeme říct, že toto je problém, který lidé nikdy nevyřeší. Naopak pro tu jednoduchou umělou inteligenci, respektive strojové učení, které dnes používáme, tam opravdu je velmi lehké často ukázat, že ano, pokud máme neuronové sítě tohoto typu, tak existuje takovýto jednoduchý problém, který oni prostě se nikdy nenaučí a nikdy z něj nebudou generalizovat. Tyto problémy jsou často úplně triviální. A to vlastně ukazoval už Minsky v knize Perceptrons, kde ukazoval, že určité typy neuronových sítí třeba nejsou schopny se naučit některé úplně triviální logické operace, jako exkluziv OR třeba. A pak dále ukazoval, že třeba když použijete nějaké komplikovanější neuronové sítě, tak budou muset být mnohem, mnohem větší, než je třeba, aby se naučili třeba takovou parity function, což nemusí znít jako problém, no tak budou větší, že víc parametrů, ale to ve skutečnosti problém je, protože pokud potřebujete natrénovat příliš velký model s příliš velkým množstvím parametrů, tak ten model pak negeneralizuje, takže když máte třeba jednu skrytou vrstvu, tak to vám umožňuje naučit se libovolnou funkci s libovolnou přesností, to je ten universal approximate argument, který právě lidé často nechápou, ale to neznamená, že ten váš model bude generalizovat, jenom vlastně znamená, že je schopen si zapamatovat všechny jako kdyby výsledky vstupů a správných, teda vstupů a správných výstupů. Takže ono je to docela složité vysvětlit tady přímo nastavit tu hranici, říct, toto je opravdová umělá inteligence a toto ne, ale kdybych to měl říct tak jako obecně, tak pro mě opravdová inteligence je algoritmus, který má potenciál se naučit de facto cokoliv a takový algoritmus v dnešní době, takové algoritmy přímo nemáme. Tak, děkujeme. Kdo má další dotaz? Jo. Díky za skvělou přednášku. Facebook nedávno releasenul, že mají nějaký nový hardware, nějaké ASICy na počítání neuronek. Chci zeptat, jestli vy používáte ve své práci tady tenhle hardware, případně jestli nemůže tenhle ten typ hardwareu nějakým způsobem monopolizovat výzkum neuronek, jestli tam nebude nějaký rozdíl ve výkonu, jako je CPUčka, GPUčka, tak jestli nebude podobný rozdíl v tomhle hardwareu a jestli nás to nemůže nějakým způsobem limitovat běžné smrtelníky. To záleží na tom, v jaké části toho výzkumu. Určitě, pokud máte třeba právě ty grafické karty, tak už ty jako kdyby limitovaly nějaký styl výzkumu. Pokud tedy vaším stylem výzkumu je optimalizovat číslo na nějaké metriku na nějakém datasetu, tak opravdu ten výpočetní výkon je pro vás zcela zásadní. A řekl bych, že tak trochu bohužel velká část té vědecké komunity právě přišla tady na tento způsob uvažování, že vlastně spousta toho, co se dělo v posledních 10 letech, bylo nafukování datasetů a zvyšování množství trénovacích dat a zvyšování množství parametrů v modelech a trénování stále větších a větších modelů. A odtud tedy vychází velká část toho pokroku, což je takový iluzorní pokrok v určitém smyslu, protože pro mě je to spíš takový jako inženýrský pokrok, protože tam nedocházelo k objevování nových algoritmů. Samozřejmě nové algoritmy se objevovaly a ukazovaly se, jak skvěle fungují, že pak můžete vidět zase ty kritické práce, které zase se snaží vrátit zpátky a ukazují, že kdybyste použili 10 let starý model, ale se stejným výpočetním výkonem, se stejným počtem parametrů jako právě současné modely, takže často dostanete stejné, někdy i lepší výsledky, což je takové trochu komické. Ono to ukazuje vlastně na to, že se tady často motají jako kdyby dvě věci dohromady. Jedna věc je tedy, jakého výsledku dokážete dosáhnout na nějakém datasetu a druhá věc je, jakého jakoby výzkumného pokroku v tom našem poznání toho strojového učení, jakého pokroku jsme dosáhli. Takže toto je určitě složitá otázka, myslím si, že to je právě jedna z výzev pro tu vědeckou komunitu v dnešní době,
abychom dokázali jako kdyby postupovat dopředu a nejenom přišlapovali na jednom místě s tím, že neustále používá vlastně jedno a to samé a s většinou jistým parametru. Protože to může pokračovat dalších 20 let bez toho, že bychom objevili cokoliv fundamentálně nového. Takže určitě část té výzkumné komunity právě z toho, o čem mluvíte, tak může být právě limitovaná tady tímto způsobem, když se objeví nějaký nový hardware, který dokáže dělat ty výpočty rychleji, tak pak spousta lidí se na to může prostě vrhnout a začít to používat. Tak já s toho moc začíný nejsem, ale věřím tomu, že to tedy nebude celá ta výzkumná komunita, že prostě bude řada vědců, kteří třeba nadefinují ty benchmarky tak, aby tam ten výpočetní výkon byl nějakým způsobem limitovaný, aby prostě někdo nemohl vyhrávat soutěž jenom proto, že bude mít k dispozici víc peněz, aby si mohl koupit větší výpočetní výkon než kdokoliv jiný. Nakonec tady máme spoustu příkladů různých článků z posledních let, které právě by byly naprosto nereprodukovatelné v té akademické sféře, protože univerzity nemají k dispozici třeba 10 tisíce počítačů, aby udělali prohledávání stavového prostoru třeba v nějaké počítačové hře a tak podobně. Takže jo, určitě je to problém, ale snad ta vědecká komunita se s tím nějak poradí. Dobrý den, já taky děkuji za skvělou přednášku. Já mám takovou spíš filozofičtější otázku, jaký je váš názor na to, jestli stroje budou někdy mít svobodnou vůli, pocity a tím způsobem jako budou fungovat jako člověk? To je určitě filozofická otázka. Co se týče svobodné vůle, tak to je otázka i pro lidi, jestli vůbec máme svobodnou vůli nebo ne. A zase tady a když budeme vycházet, jako kdyby, protože tady existují na to samozřejmě různé názory od filozofů, když řekneme, že to svobodná vůle jako je nějaká možnost si zvolit alternativy, dělat rozhodnutí, opravdu tady tuto možnost máme, opravdu se lišíme třeba od nějakých jiných fyzikálních dynamických systémů, které prostě postupují v čase, třeba když řeka teče do moře, taky se nerozhoduje, jestli poteče doleva nebo doprava, ale prostě teče nějakým směrem, který jej prostě vychází jednoznačně z fyzikálních zákonů. A stejně tak i lidská rozhodnutí vychází vlastně jenom z toho, jaké impulzy si posílají mezi sebou neurony v lidském mozku. A můžeme teda mluvit o nějaké svobodné vůli, nebo všechno je vlastně jenom taková jako kdyby simulace. Tak to je nám samozřejmě, to je zase ta filozofie. Jinak kdybychom tedy řekli, že za předpokladu, že my lidé svobodnou vůli máme, tak tady bych řekl, že podobnou svobodnou vůli můžeme vytvořit i mechanicky tedy v těch počítačích už na základě těch argumentů, které jsem zmiňoval, že kdybychom simulovali vlastně celý lidský mozek, respektive celého člověka na úrovni třeba atomů, tak ta simulace by vlastně měla velmi přesně odpovídat jako kdyby tomu reálnému člověku. Takže to je takový argument zase filozofický spíše než realistický, protože toto samozřejmě v dnešní technologii dělat nemůžeme, ale z tohoto hlediska si myslím, že stroje by měly mít stejné schopnosti jako lidé. Takže pokud lidé mají svobodnou vůli, což je otevřená otázka, tak i stroje by měly mít možnost jednou v budoucnu mít svobodnou vůli. A pak jste se ještě ptal pocity. Tady vlastně, co se týče pocitů, respektive emocí, tak nad tím taky někteří věci jako bádali docela dlouho, dokonce Minsky, které už jsem zmiňoval, tak vydal tuším celou knihu právě o pocitech, respektive emocích v rámci umělé inteligence, kterou jsem tady nečet, takže se k tomu nemůžu teď vyjádřit, ale rozhodně je to obor, nad kterým se někteří věci zamysleli dlouhodobě. Já si myslím, že možné je všechno, takže by mělo být možné, nebo ne úplně všechno, ale že některé věci, které jsou otevřené, tak jsou docela dost dobře možné. A stejně tak ty emoce si myslím, respektive pocity, že by právě ta umělá inteligence mohla být schopná mít. A zase můžete vidět ten jednoduchý argument, co se týče simulace. Pokud má pocity člověk, tak jeho přesná jako kdyby kopie by měla mít vlastně stejné identické pocity. Takže to je zase taková jako kdyby filozofická odpověď, ze které samozřejmě nic praktického asi nevymyslíte, ale asi tak to. No. Tak jo, vzhledem k času, pojďme ještě do jedné poslední otázky. Jo.
Já jsem to možná nepostřehl, ale chcel jsem se opýtat na ten nápad použitia těch rekurentních sítí, že či to byl vlastně nějaký systém, pokus o omyl, zkusím to tam nějak postavit a prerobit, lebo však teoreticky takých možností je veľa. A teda uvažujeme o tom, čo ste vravel, že niektoré modely sú postavené zo zlého predpokladu, že poviem si, že skúsim to postaviť inak. Čiže či to bol ten prípad vlastne? Alebo to bolo nejak cieľené? Tak určite som sa snažil tady tento model vytvořiť s určitým predpokladem, ktorý som si myslel, že je správny. Ale nakonec jsem postupoval hodně empiricky, to znamená, že jsem prostě vyzkoušel různé nápady, které jsem měl, jak ty modely vylepšit a nakonec jsem zůstal jenom s tím, co fungovalo. A nakonec nápadů, které by zněly logicky, tak jsem měl desítky a těch, které nakonec přežili a které se mi podařilo jako kdyby rozchodit na různých datasetech a za různých podmínek, tak z toho byly vlastně jednotky nápadů. Takže ta úspěšnost rozhodně nebyla vysoká. Vlastně hodně lidí tady v té oblasti těch neuronových sítí postupuje takovým empirickým způsobem, že prostě něco vymyslíte, zkusíte to, podíváte se na výsledky a když to funguje, tak si řeknete, no možná je to dobré. A pokud jste dobrý vědec a ne ten špatný, tak to ještě zkusíte tu svou teorii jako kdyby otestovat, to znamená, že zkusíte jiný dataset, zkusíte prostě něco málo poměnit, nebo spíš hodně, a testujete, jestli opravdu ten nápad je dobrý. A nakonec ale je třeba zmínit, že často lidé vydají ten první pozitivní výsledek, který jim vyjde a nechtějí kontrolovat, jestli náhodou nedošlo k omylu a pak nakonec proto právě vzniká spousta článků, které popisují techniky, které jsou nereprodukovatelné nebo techniky, které vlastně obecně nefungují a které fungují jenom za nějakých speciálních předpokladů, které vlastně fungovaly jenom jednou na nějakém datasetu. Jinak zpátky k těm rekurentním sítím, to zrovna bylo docela zajímavé, protože ty první nápady, první výsledky, které jsem získal, tak to byly už v roce 2006 a ty byly zrovna negativní, tehdy mi ty rekurentní sítě nefungovaly, takže mně přišlo, že ten nápad je dobrý, ale z nějakého důvodu, kterému jsem nerozuměl, tak prostě mi to nefungovalo. Pak jsem se k tomu nápadu ještě postupně vracel několikrát během let. A nakonec po letech, když už jsem je teda rozchodil, tak jsem zjistil, v čem byl problém. A bylo to tedy v datech samotných, nebylo to v té implementaci, nebylo to v tom nápadu, ale ve skutečnosti byl problém, že jsem používal docela nestandardní data, protože jsem jiná neměl k dispozici, jednalo se právě o česká data, a tam byl velký mismatch mezi trénovacími a testovacími daty, to znamená, že oni pocházeli z různé domény. Že model, který se vlastně naučil víc vzorů na trénovacích datech, tak měl pak horší výsledky na těch testovacích. A vlastně i když jsem natrénoval trigramový model, tak měl horší výsledky než bigramový, což nedává smysl, pokud si prostě nezjistíte, že tam je opravdu jako kdyby velký rozdíl mezi těmi datasety, takže můžete říct, že vlastně jeden z těch modelů jako kdyby byl přetrénovaný na těch trénovacích datech a negeneralizoval tak dobře na datech z jiné domény. Tak toto jsem tehdy ještě na začátku té své výzkumné kariéry nevěděl, takže jsem došel k závěru, který byl mylný, že ten model nefunguje a jak říkám, a později, když jsem měl lepší datasety, tak jsem tyto modely rozchodil a pak jsem se vrátil zpátky k českým datům a přišel jsem na to tedy, proč to tehdy nefungovalo. Takže mě to tedy zbrzdilo. A nicméně já jsem se vyhnul těm výsledkům falešně pozitivním, právě protože jsem často zkoušel ty své nápady v různých situacích, abych prostě opravdu chápal, co se děje. A až jsem přesvědčil sám sebe, tak jsem se snažil ty nápady publikovat. Proto jsem byl taky poněkud zklamaný z vědecké komunity, kde tedy opravdu spousta článků byla napsaná de facto za víkend a lidé mi to často takhle řekli, že prostě něco vyzkoušeli a vyšlo jim pozitivní číslo, tak napsali článek a za víkend pak ho vydali někde na konferenci a příští měsíc už dělali na něčem jiném, tak to bohužel, ale velká část té vědecké komunity funguje. Takže hodně věcí je nereprodukovatelných a to je tak to prostě dodnes, no, je to prostě běžné. Tak, děkuju Tomáši. Poslední dvě věci. První věc je, že po této oficiální části jdeme ještě s Tomášem na pivo, takže kdo chce, tak se určitě může přidat. Je pravda, že je tam 15 míst pouze. Potkáme se tady před posluchárnou, takže kdo vydrží a kdo bude mít pak větší lokte, tak se pak dostane i na místo v hospodě. To je jedna věc. Druhá věc je, rád bych poděkoval ČVUT,
vám, že jste dorazili a udělali jste si teď večer čas a samozřejmě Tomášovi. Děkuju.